Když se řekne Šrouby a matice nebo Hledá se žena nebo Brouci, většině lidem v hlavě naskočí ta písnička z rádia. Západočeská kapela Mandraže má ve svých písničkách lehkost, pohodu a nadhled. Možná je to i tím, že se prostě neberou tak strašně vážně. Kluci, kytarista a zpěvák Bolan a klávesista František dneska snídají s Lenkou a Honzou na Impulzu. Všechno jsem řekl správně. No snad jo, rád, že nesnídáme, my jsme zatím měli jenom kafe. No to přijde ještě, to přijde, se. Máme bábovku. Mimochodem snídáte? No já teda snídám, ale vystačím si s tím kafem a ještě cigáro, to jo. A Franta? Já taky snídám kafe a cigáro. Ok, v pořádku, nic jiného jsem ani nepředpokládal. Mám tady pár zásadních slov a poprosím o krátkou reakci. Nic víc, nic míň. Radost. Paňáček? Paňáček je dobrý, no. Zklamání. Když není paňáček. Brouci. Jaro. Láska. Jaro. Komáři. Léto. Stromy. Podzim. Ženy. Jaro. Make-up. Make-up. Vůně. Video. Porno. Jídlo. V pohodě. Koncerty. Mandraže. Auto. Mám. Průšvih. Mám. Plzeň. Znám. Malá vizitka Mandraže, za chvilku budeme pokračovat. S Impulzovými dneska snídají kluci z Mandraže, tedy spíš popijí kafíčko. Na trhu je už týden vaše 5. album, pod mě jsou všechny kočky černý, tak jak se mu daří? Ještě jednou teda ahoj, nebo ahoj. Dobrý den. No jak se mu daří, no to ještě nevíme, protože právě na trhu je teprve týden a po tom týdnu ještě jako vůbec jako nevíme, ještě nemáme žádný jako feedback. A je pravda, že vyšly třeba 2 recenze už a ty jsou jako spíš pozitivní, nebo jako vlastně jsou nejpozitivnější, co jsme kdy měli a ještě jako málo lidí by vyloženě nadávalo. Já mám teda feedback jenom co se toho designu týče, protože jsem viděla jenom jakože tu desku a ta kočka na tom obalu je taková lesklá, vůbec ty vaše upnuté oblečky stříbrné na tělo, tak má to být teda disco, nebo co si mám představit? No, úplně bych to nenazýval jako disco, to asi úplně takhle jako není, ale nám se jako líbí ty lesklý věci, což vlastně jako v té diskotékové hudbě koncem 70. let tak to hrozně jako frčelo a nám se jako hrozně tohle líbilo, protože máme jako rádi ty odkazy na ty starý kapely a tak jsme se tím nechali trochu jako inspirovat, že bychom udělali taky něco v tomhletom stylu a snad se to povedlo. A co ten název? Máte doma černou kočku? Já jsem měl 2 a jedna mi utekla a druhá mi utekla s bývalou přítelkyní. Utekly obě. Utekly obě a jinak ten název pod mě jsou všechny kočky černý, tak to je věta z našeho singlu, který teď jsme vydali nedávno, ze singlu Jaguár na krku. A je to nádherná věta, podle který jsme si mysleli, že by bylo hezký, aby se ta deska jmenovala. Dobře, tak jo, kde jste přibalili taky DVDčko z akustického koncertu. Co turné bude? No turné bude, to je jasný, ale na turné na to je asi ještě čas, protože to bude probíhat až začátkem příštího roku. Myslím, že startujeme někdy koncem února. Mm-hmm. No já jsem se dívala, že vy jste měli poslední koncert 29. srpna. To znamená, že září, říjen, listopad, prosinec, leden, jako spousta času. Co nekoncertujete, nestýská se vám? Tyjo, stýská. A moc. Jo. Musíte chodit do práce. No já jsem si našel práci, no. Od prosince začínám, od příštího týdne. Prosím tě. A co budeš dělat? Budu roznášet kafe. Říká klávesista František, jenom abych upřesnil posluchačům, kdo zrovna mluví. No a jaký fanoušci chodí na vaše koncerty? Dá se to nějak specifikovat? Spíš holky, spíš kluci? Ale v dnešní době už se to moc jako specifikovat nedá. Když jsme začínali, tak samozřejmě klukům bylo nějak kolem 17 let. Takže to na nás spíš chodily ty mladý holky, ale v dnešní době už se to tak jako všechno tam namlelo, že tam je taková směska lidí, jsou tam mladí, starý, kluci, holky. Není to úplně jako žánrově vyhraněný. Je to taková jako směska neidentifikovatelných různých lidí. Ale tak zpívají a tleskají a to je hlavní, ne?
To určitě a to je super. Já jsem jako tady za ty lidi úplně nejšťastnější. Posloucháte rozhovor s západočeskou nebo plzeňskou kapelou Mandraže, kluci? Já bych klidně se nebál označení plzeňskou. Plzeňská kapela, prostě já taky. Já se toho vůbec nebojím. Když mám k Plzni tak příjemný a pozitivní vztah. Mimochodem, v jednom z rozhovorů, který vyšel před 3 lety, mě zaujala vaše odpověď. Mandraže pro nás nikdy nebyl nástroj k tomu získat prachy, barák, ženskou nebo auták. Pořád to tak máte, uplynuly 3 roky? No tak jako ten primární nástroj to asi jako není, protože my furt jako máme kapelu hlavně o to, aby jsme se bavili. Ale auto už jsem si teda jako koupil, no, s dovolením teda. Z těch koncertů, jo? Takže se daří. Hele, ne, nešíříme žádnou třídní a sociální nenávist, přece je to přirozené. Člověk si za vydělané peníze může koupit auto, to nikdo nikomu nezakazuje. Takže to byl Bolán, a co Fanda? Jo, tak já myslím, že to asi ani se nedá jako dělat kapela za účelem toho získat prachy a barák. Tak jako na českém trhu se to nedá dělat, tak to myslíš? Přece je spousta zahraničních jako myslím tím, že v momentě, kdy tím člověk jako sleduje nějaký takový hmotný cíl, tak ano, na něj nedosáhne, protože to není od srdíčka. Dobře, můžu se zeptat na vás věk? 26 mě. 26, tak mladý člověk. A mě 39. 39, to jsme skoro stejně starý. Jak vnímáte dnešní dobu jako, zeptám se Fandy mladíka, po revoluční generace? Starší zkušení říkají, že žijeme v sobecké společnosti. Jo, tak já jsem sobecký dost, to je jako pravda a možná proto mi vyhovuje ta společnost docela. Já jsem úplně šťastný, že žiju ve světě, ve kterém žiju a vůbec bych nechtěl žít v jiném. To jsem rád za tyto pozitivní zprávy. No a co my, Bolane, starší generace, která už má trošku odžito, 40 klepe na dveře? Já to právě vnímám úplně jinak. Já si vůbec nemyslím, že ta společnost by měla být nějaká sobecká, ale záleží spíš na tom, jakýma lidma se člověk jako obklopuje. Souhlasím. Vám není taky lhostejný osud jiných lidí? Mandraže jsou patronem Linky bezpečí, respektive nové kampaně Vlídné slovo. Co vás motivovalo se zapojit do takovéhle věci? Jo, je to tak. My s Linkou bezpečí spolupracujeme už pár let a hrozně nám to vyhovuje. To je jako jedna z pro nás nejpříjemnějších a nejspolehlivějších neziskových organizací, se kterými jsme kdy dělali. To jsou hrozně sympatický lidi, hrozně pracovitý a jejich práce je hrozně jako důležitá a užitečná a přijde nám, že mají jako super nápady ještě ke všemu, takže to je jako hrozná radost s nimi spolupracovat. Potkali se tam dobré energie, zafungovala chemie, jak se říká. Já jen doplním, že Linka bezpečí poskytuje na čísle 116 111 služby telefonické krizové pomoci dětem, a to 24 hodin denně. Mimochodem je zdarma z pevných i mobilních sítí po celém Česku a funguje taky na chatu nebo e-mailu. Fanoušci skupiny Mandraže píšou do Impulzu, protože 2 její členové dneska snídají u Lenky a Honzy, a ptá se tady Adéla, kde máte Víťu, proč nepřišel? No takhle, jelikož my jako kapela nefungujeme jako na principu jako některé jako jiný kapely, že mají prostě jednoho nějakého mluvčího nebo mluvčího člena, jako to mají třeba, já nevím, Krištof, mají Richarda, ano, který všude chodí a mluví. Tak my to takhle nemáme a většinou si tady ty věci jako rozdělujeme, tudíž po každý chodí jako někdo jiný a dneska tohle teda padlo jako na nás. No. Takže Bolán a Franta jsou dneska s náma ve studiu, zatímco ostatní členové kapely můžou být na rozhovoru třeba v jiném rádiu nebo jiné televizi, takže Mandraže můžou být až na několika místech najednou. Je to až na 5. Až na 5. My jsme si tady před reklamama povídali, jak jste vlastně vznikli a dostali jsme se k roku 2001. Můžete to našim posluchačům říct, jak jste vlastně vznikli, jak se postupně přidávali všichni členové? Tanto. To můžeme říct, no. Bylo to tak, že v roce 2001 tak Matej Zvorda, náš bubeník, a Víťa spolu poprvé hráli na oslavě narozenin svých otců. To jim bylo 11? A to jim bylo 11 a 12 let, no. A bylo to tak, že oni se do té doby vůbec neznali. Matej s Víťou znali se jenom ty jejich tátové, kteří spolu hráli v kapele, a díky tomu, že jeden z těch otců, ten Vítěvo táta, měl narozeniny, tak se tam seznámili, zahráli si spolu a začalo je to jako bavit hrozně a nějakým způsobem spolu hráli a hrajou doteď. Jasně, no a pak přicházeli další členové. No pak jsem vlastně přišel já, to bylo někdy v roce 2004,
No následně tam pak ještě Franta taky dorazil, že jo, protože on vlastně chodil s Matyášem do školy, ne? Jestli to tak je. Chodil jsem s Matyášem do školy, já jsem od roku 2009 a ještě máme Basáka, a to se málo jako vidí, ale ten taky přišel. A ty si k ním nějak propad, nebo Matys chodil? A to bylo tak, že Matys chodil o rok níž a já jsem propad k němu do třídy a pak Matys ale propad následující rok ještě zase o rok níž, takže ta rovnováha zůstala. Takže studijní typy teda. My jsme takový moudří, no. Jako skvělý. Jakou domácí práci děláte nejradši, ptá se tady naše posluchačka. Jakou domácí? Ano, přesně, ano, i na to se ptají naši posluchači, takže... Mytí oken. Podlaha. Luxování. Nádobí. Mytí oken já vůbec nepovažuji za domácí práci, protože mytí oken to se dělá i zvenku a tam je teďka zima, takže jako práce na zahrádce. V tomhle ročním období jako mytí oken to úplně neuznávám. Vytýká vám tady naše posluchačka z Lučínska, že vás má moc ráda, ale ty snídaně, cigareta, kafíčko, jestli to nechcete náhodou změnit do budoucna? Já už jsem dneska měl teda i ovesnou kaši, musím říct, ale málo kdy mám ráno tolik energie na snídaní. Na kaši. Jako. Jo, Franta a Bolan? Já bych to jako nerad měnil, protože mě to docela jako chutná, já jako nemusím jako úplně moc jíst, ale já si vystačím s tím kafem úplně v pohodě. Jaké se vám líbí ženy, ptá se naše posluchačka Martina, začneme u Františka. Ženy mě se líbí vlastně všechny asi, tak. Já mám ženy rád. Bolan, ty máš manželku? Já mám manželku, no. A děti? Kolik máte dětí společně? Jak kdy? Jasně. Já mám buď 2, anebo 3. Buď 2 nebo 3, takovou odpověď jsme tady ještě nikdy neměli. Lze to nějak více specifikovat? No, lze to, 2 jsou jako moje, jakože jsem jako jistý, že jsou moje. DNA, jasně, v pořádku, všecko. Pak mám ještě jedno, který jsem dostal jakoby darem od paní a to není moje, to má ze vztahu předešlého. Prostě, ale vzal si ho jako vlastní. No musí se o něj starat, no, takže jako je to skoro moje, no. Takže jako vlastně. Danuška se ptá, jak se tedy jmenuje ten basák, když už o něm byla řeč. Jmenuje se Michal Fajtl a říkáme mu Kůty, nebo on si tak říká spíš. No tak bude první adventní neděle. Co Vánoce, kluci? Já miluju Vánoce, já se na ně strašně těším, já miluju tu atmosféru a úplně nejvíc mám jako nejradši, když prostě kuchám toho kapra. A dárky máte? Já mám docela dárky vymyšlený, ale kupovat je chodím vždycky mezi 22. a 24. prosincem až. A budete dávat k Vánocům svoje CDčko? No to my asi úplně ne, ale kdyby kdokoliv chtěl, jo, tak je to úplně teda skvělý nápad na dárek. Jo. To je dárek, co potěší, zahřeje, to je nejlepší dárek, co můžete k Vánocům dát. A dneska to rozhodně nepřehlídnete v prodejnách s muzikou, protože to má černobílý obal a jmenuje se to Pod mě jsou všechny kočky černý. Ještě jednou, pod mě jsou všechny kočky černý. Opakuji, pod mě jsou všechny kočky černý. Neplánujete vánoční desku? Vánoční desku. Hele, to je fenomén, to tady vždycky bylo. Kluci, to tady vždycky bývalo, prostě vánoční deska, znamená velký interpret vždycky vydával vánoční desku. Vy už pomalu ale jistě šlapete na patám Činaski olympikum a Bůh ví komu všemu, rozumíte? Plzeň dobývá republiku, takže vánoční deska by tady příští rok měla být, nebo? No, jako to by tam asi musely být nějaký vánoční písničky, vzhledem k tomu, že zatím žádnou nemáme, tak ta deska by se těžko skládala. Podívejte se, jak dopadl George Michael, znáte toho zpěváka z 80. let? Toho do dneška živí Last Christmas, prosím vás, to se hraje 2 měsíce v roce a ten chlap má vilu v Londýně, no tak. To je fantastická písnička. Je, mimochodem už jsme ji dneska hráli. Takže nějakou pořádnou vánoční, která se vštípí všem Čechům do hlavy, rozumíte, jo? Přemýšlejte o tom, Lenka vám dobře radí. Díky za radu. A my budeme hrát o auto pro celou rodinu 4. prosince tady v naší hře, ano. Co vy a řízení? Co vy a auto? Jak jste vlastně přijeli? Já jsem přijel autem. Já taky autem, no, možná by se mi nový hodilo. A co mám udělat, abych ho vyhrál? Přihlásit se do hry, halo, tady Impulzovi zdarma na www.impuls.cz, ale protože už byl u nás na rozhovoru, tak jsi vlastně rodinný příslušník. Takže už to bohužel nejde. Takže už tě musíme vyloučit. Nejde, smutný příklad. No, ale já jsem vlastně zjistila, že díky lince bezpečí já můžu vyhrát váš koncert. To je pravda. Když budeš mít štěstí, jo, a půjdeš na stránky www.vlídneslovo.cz, tak tam se všechno dozvíš. Jakoby jde o to, že když budeš mít někoho na světě, komu by si chtěla poděkovat za něco, tak teď to díky lince bezpečí můžeš udělat naším prostřednictvím a budeš-li šťastným jedincem, tak my odehrajeme koncert soukromý jenom a jenom pro osobu tvého výběru.
Mandražáci, to je hezká věc. Bohulibá, my vám děkujeme, že jste přišli na návštěvu k nám do studia. My děkujeme za pozvání moc. Budeme dál hrát vaše písničky s radostí. Nakonec znáte to, ne? Na jednom blogu jsem o vás četl, vás tam někdo kritizuje, že to slyší 50krát denně z rádia, tak za to může Impuls, poděkujte mu. Děkujeme Impuls. Díky Impuls. Mimochodem, jaký máte vztah k rádiu Impuls? Rádio Impuls je nejoblíbenější rádio našeho řidiče Kečupa, který ho často poslouchá v dodávce cestou na koncerty a z koncertů. Ať žije Kečup, ať žije Mandraže. Mějte se, kluci, naslyšenou. Ahoj.